Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kde hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nevíte. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Sware. Nevím, jak se to čte, ale nad Ačkem jsou dvě tyčky, takže přesně nevím. Dokonce jsem to chtěl zvětšit na celý jako přes roztáhnout přes celý obraz. A nějak mi to nejde, tak to nechávám aspoň takhle. Budeme rovnou na to, já vůbec nevím, o co jde, jo. Sakra, co to je? A tady dokonce... Jo, já jsem si to... A že by to nebyla úplně... No, zkusím to takhle. Takže mně to přijde, že to není úplně jako hra, jako která by se jako takhle hrála, ale že to je prostě, já nevím. Je tady jako pěkná hudba, to jo. Vypadá to jako, že je to takový elektronický trochu. No, takže tady jsme aspoň, zkusili něco a evidentně to není jako hra úplně, jako v pravým slova smyslu. Chcete-li změnit vzor, přetáhněte kouli levým tlačítkem myši, což je tohleto. Trochu se to hýbe, jo. Tak jo, tady asi skončíme, protože, jak říkám, hodněkrát už, tak jsou to hry, nebo takhle, který aspoň zkouší hry, které byste normálně nehráli, ani já ne, ani vy ne, nebo možná jo, já nevím, tak jenom abyste viděli, o co jde. Takže jsem teď zkusil hru vůzovka, která se jmenuje Sware. No, jako o nic asi nejde. Tak jo, děkuju moc, že jste mě sledovali u téhle té divné, zvláštní hry. A v dalším videu se podíváme na něco jiného. Doufám, že už tentokrát na něco normálního. Ahoj a dejte odběr, like.